Den 603. Dnes je spousta aktualizací ze směru Avdivka. Zde po několika dnech operační pauzy ruské síly obnovily své útočné úsilí. Ukrajinští bojovníci hlásili, že nová vlna útoků dosáhla téměř stejné intenzity jako během prvního dne a poznamenali, že rusové provádějí nálety na podporu svých útoků nejméně 11 krát denně. Nicméně kumulované ztráty techniky a personálu viditelně vedly k vyčerpání ruských útočných schopností, protože každá další vlna útoku je výrazně slabší než ty předchozí. A to není překvapivé, protože pouze na základě videí dostupných na sociálních sítích rusové ztratili nejméně 63 tanků a obrněných vozidel pouze na severním křídle Avdivky. Jak si můžete všimnout, většina vybavení byla zničena ještě předtím, než se vůbec dostala na frontu Což naznačuje, že ukrajinské síly se neúnavně zaměřovaly na ruské kolony. Bojovník z 24. útočné brigády oznámil, že ztráty, které Rusové utrpěli v této oblasti, jsou již nesrovnatelné s tím, co jsme viděli ve Vuhledaru, což představuje jednu z největších ruských porážek. Mimochodem, Rusové již ztratili první a jediné stromořadí před Krasnohryvkou, které se jim zpočátku podařilo dobít po tomto rozsáhlém mechanizovaném útoku, protože dnešní geolokované záběry odhalily, že ruské síly byly zničeny přímo před ním. Ruská útočná jednotka, sestávající ze čtyřech tanků a čtyřech bojových obrněných vozidel, se pokusila přejít pole a zaútočit na ukrajinské pozice. Na neštěstí pro Rusy se třetí vozidlo v koloně dostalo na minové stromořadí, znehybnilo zbytek kolony a udělalo z ní perfektní cíl pro dělostřelectvo. První dvě vozidla, která si nevšimla, že zůstala sama a pokračovala v pohybu, byla zničena a nikdy nedosáhla další hranice stromu. Je důležité poznamenat, že skutečnost, že Rusové ztratili kontrolu nad tímto stromořadím, neznamená, že ho Ukrajinci znovu získali. Ruský voják z Avdívky vysvětlil tuto situaci tak, že když Rusové zpočátku získali kontrolu nad zákopy a upevněním v tomto stromořadí, Ukrajinci jej intenzivně ostřelovali dělostřelectvem a tanky až do bodu, kdy všechny zákopy zmizely. Řekl, že tento přístup rozšířil šedou zónu mezi oběma stranami, a výrazně podkopal ruskou ofenzívu, protože jak jsme viděli v dnešním videu, nyní musí ruské útočné jednotky překonat dvě pole na jednou, což Ukrajincům dává více času je zaměřit a zničit. Nedávno zveřejněné záběry navíc ukázaly ukrajinské drony na kladení min, které byly vyrobeny na bázi jednoduchých rádiem řízených vozítek. Tato vozidla rozmistují protitankové miny nejen co nejblíže ruským pozicím, ale také na cestách vytvořených ruskými tanky, aby zajistili, že pokud se další útočná jednotka pokusí použít bezpečnou a vyzkoušenou trasu, určitě se dostane na minu. Takové specifické použití umožňuje Ukrajincům reagovat na nový vývoj a přináší Rusům spoustu potíží. Je důležité nezapomenout, že Ukrajinci ovládají i Terikon, což je 25 metrů vysoká umělá hora, kterou Ukrajinci vybavili kulomety a pozicemi ATGM. Posádky ATGM mají výborný výhled na pole, kde se Rusové snaží postupovat, a nemají problém se zaměřováním a ničením ruských tanků a bojových obrněných vozidel. Ruský voják došel k závěru, že celá ofenzíva je chyba a nestojí za ztráty, které rusové utrpěli. Stěžoval si na nedostatečnou přípravu a chybějící palbu z protibaterií. Ve skutečnosti jeden ukrajinský voják oznámil, že každý konvoj, který rusové vysílají, ztratí 20 až 30 vozidel dělostřeleckou palbou, než se vůbec dostane na frontu. A rusové váhají, zda to mají kompenzovat svým letectvem, protože Ukrajinci za posledních deset dní zničili pět ruských stíhaček, z toho jednu dnes a jednu včera. Takže i útoky ze vzduchu na Avdývku slábnou. Velitel ozbrojených sil Ukrajiny Valery Zalužný dnes navštívil frontu v Avdývce. Řekl, že se setkal s vysokými veliteli a veliteli brigád, kteří operují v Avdývce a radili se, co musí udělat, aby neutralizovali ruské útočné snahy a jaké jsou naléhavé potřeby brigád, které drží obranu. Poté mu ukrajinští bojovníci ukázali videa na svých telefonech, jak tento týden sestřelili ruské stíhačky.